Čau, jak se máš? Ne. Co děláš? Ne. Budeš mi pomoct? Ne. Budeš tady jen tak stát? Ne. Co budeš dělat? Ne. Odpovíš mi? Ne. Ale právě jsi mi odpověděl. Ne. Tak nic. Tak čau te lidi a zvířata, mé jméno je Playcats a vy sledujete další díl našeho rozjetého let's playe. Tentokrát na hru Stalker Shadow of Chernobyl. A jsme si teďka zrovna nádherně popovídali s jedním milým přátelským chlápkem z povinnosti. Tak, přesuneme se do další lokace. CVORM. Geometrie se načítají. Ale čítají se textury. Klient se synchronizuje. Abych si radši za zbraň nějakou, nějakou normální zbraň, nějakou normální, no. Haleme se, co to je? Já jsem na druhé straně, kámo. Co? What? Co to bylo? A? Hele, chlápek v exoskeletonu. To bude ta povinnost, ne? Co jste jim udělali? Kecej, ne? Počkej, to si poberu. Počkej, ne, to je moje, aha, takhle. Tak, jak je to dobrá pistolka? Kouknu potom. Cuku neberu, ne, nekaď ho, ten je můj. Se to trochu zakousalo. Všechno narychlo tak poberu, ještě tady byla jedna mrtvola, ne někdy. Tady je. Kříž měl, jo? A co to tady jako mělo být? Ty debilové tři debilové mrtví, jen tak. A přišel si právě včas, neprozradil s nás a dostal ses odtamtud v pohodě. Mimochodem, myslím, že že o tomhle nemusí nikdo vědět, co? Těžko říct. Co, už nemáš chuť žít? Ne. Něco takovýho. Tak jo, velitelem. Lepka. Dead. Ne, koukne se co. My tady pobrali. Máme tady tuto zbraň a tuto zbraň. Tahle má větší poškození. Tahle má větší přesnost, ovládání a rychlost střelby. A nemáme do ní zatím moc nábojů, takže... A toto je levnější, než toto. Počkej, tady tuto zbraň nebudu teďka potřebovat, myslím. Hodíme. Nejsme zbytečně moc těžcí, už takhle máme. Jen tak tak. Chci podívat za tím velitelem. Jo, tady to bude. Hop. Ještě tu zbraň schovám. A je, už si pamatuju, jo, tady si bude moc vybrat, si přidáme k jedné takové válce z povinnosti, nebo k svobodě. Čau. O, hezká zbraň. Že mi ho dáš? Jseš do... Lepka! Nazdar, brácho, jsem člen povinnosti a plním tady misi. Nechceš se k nám přidat? Proč ne? Stej, tamhle zakoceme hlavní líheň těch hajzlíků. Svobodných. A my jsme v daní. A já s chlapama se jim na to chystáme trochu rozfofrovat tam. Máme akorát jeden malý problém. Do jejich základně vyjede jenom jeden vstup a ten je dobře hlídaný. Chtěli jsme prorazit díru v plotě, ale jejich sniper ve věži nám to kapku komplikuje. Nechci poslat chlapy jen proto, aby to do něj koupili. Ale ty, tebe klidně nechá přejít blíž. Rozhodně tě okamžitě neodpráskne. A pokud ho sundáš, budeš to mít u nás. Navíc, pokud budeš všechno podle plánu, můžeš si sebrat cokoliv, co najdeš v jejich základně. To zní lákavě. Už si ti to řekl, stačí, když sundáš snajpera ve věži nad plotem. A co ty na to? Tak zkusím to. Mě zajímá, co máš v obchodě? Bych něco prodal. Tak, vodku si sežer. A te fakty nedáme ani za nic.
Tak. Takhle. Díky. Ježíš Maria. Paši gabaj gama režim gabal gabalabla. Co je? Klídek. Nic? Ne, naboje. Nothing. Nezačumíš. Kde pak je ten sniper? Sniper. Bude směrem tam, jestli tady do domečku. Nebo nějaká skříž nahoře, ale teďka když nemáme odhalenou, tak to nemůžeme zjistit. Trošku divný. Jde to rozbít? Tak. Asi ne. Počkej. Jaký divný zvuk. Nemůžu to nějak odstrčit. Co je tady toto? Konzervy. Myslím, že tam něco je pod zatím. A jedno. Aha, není něco tady. Stůl. Tady je nějaká krabička. A necháme to tady být. Prozatím. To jde pak je, tam byl. Tak jo, koukneme se na něj. Dávat pozor. Tam nikoho nevidím. Jak je daleko? Hled, pětka? Takhle. Tamhle se skrčí nám. Trochu vylezu výš. A tady se podíváme. Tady bychom to mohli dát. Au. Sakra, už střílí. Tak si vezmeme kudlíčku. Ne, kudlo ho dáme na dálku. Budeme ho házet nož. Kde je? Ho si nedám. Jedna svoboda. Značený, pojď sem, dostaneš svůj podíl zde další instrukce. Co tady po tobě zbylo? To se zrovna hodí. Díky moc. Utíkáme. Tak jak jsem říkal, je tedy 21. prosince, den, kdy toto natáčím. To znamená, že není konec světa a to znamená, že jsou vánoční prázdniny a to znamená, že bude víc videí. Se máte na co těšit. 4000ovka, 4000ovka. Díky. Chystáme se vyhodit tu luftu, do luftu plot a začít pařit. Vidím, že si dobrý střed. Mohl by se postarat o snajpery na věži. Když je sundáme, snad se dostaneme k tomu debilovi Lukášovi. Jasný, tak snajpery musím dostat, jo? Trochu by se ale hodil nějaký lepší nůž, teda lepší. Něco lepší na přesnost. Takovou řadu děláte, jo? Já se taky někam stoupu. No já jsem šéf velký, já budu tady. Kdybych zkusil tady to zbraň. Která je přesnější? Tato. A toto ještě přesnější, tyjo. Tak jdeme na to. Hezký zadek. Jak se natřásá.
A jak je tady ta radiace? Nějaký menší plotek, co? Tam nikdo není? A šroub nechci. A 6. 5. Nothing. Musíme být opatrní a připravení na vše. Přigotovili, сейчас рванет. Bumbac, jdeme na to. Tak já se půjdu pustit na snajpera. To si asi nedám. Kterýho tam toho? Okidoki. Tam toho. Tak. Tam je další. To asi se tak nedostanu. Aj. Sakra, oni je dostali, nebo co? To počkej, já půjdu na... Musím nějak obejít. Snad co tam dáváte? Se jdu postarat toho hajzlíka. Mějte. Kámo, no tak. Wow, to byl let. Oh, to jsem trochu blbě skočil, ale já chci tu tvou sniperku, kámo. Díky ti. Takhle bych jim možná mohl trochu pomoct. Je do toho nějaký náboj mám? Aby to dělají. Já si se sniperkou rád hraju. To je náš? Jo. Tam byl nějaký... Bank? Sakra. Šmejde jeden. Nic. Jdeme jako za starých časů. Potom se podívám ještě po tamtom dalším sniperovi. Oh. Lekárka! Nejsem někde krytej. Ty oni všechny pozabíjeli nebo co? Boukni, vyboukni! Ty sklapni. Jo, kolik tam je. Já bych tam hodil granátek, ale ten slabší. Tak nic. Okou. Co jsi tam měl za zbraň? Vylepšenou, jo. Aj krvácím. Jaj. Ukaž to. Jak to ty druhý náboj ale. Sakra. Už je skoro všechny zabili. Ow. Fuck. What is this?
Pane bože. To je šílený. Kde je tam ten? Pojď stávej, ne? Potřebuji pomoc. A s pistolkou. Jaký chytrý jsi. Je tu ještě někdo? Zásoby. Oh, fuck. Is this shit? Mluvím prostě, omlouvám se. Kde se, jak to bude zase? Já jsem to neukládal. Ale třeba teďka to zvládnu líp. Tak já se zatím potom za vámi vrátím, to nějak projedu. Čau. Tak jo, už tam dostáváme. Moc vás. Tak. Hezky. To doufám, že náš, že jo. Bank. Ještě tady musíme dočistit trochu. Věci si poberu až potom. Je tam nahoře ještě. Ne, on ještě mrtvej. Tak si pobereme věci, stejně jaký jsou. Kolik nepotřeb nahoře. Ještě bychom někomu mohli zlikvidovat z výšky. Šimán spadl. Počkej, ten alarm co vypnout. Kde to je? Tam někde. Nic. Munice, tak, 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 to si taky vezmu, díky, super. Tak, nabij. Asi rád hraju se sniperkou. Z tohle nemůžu sprintovat, jako. Vy tam máte nějakýho nebezpečného? Co? What's up? What's up? Odkud to střílí? Že je uvnitř? Si vezmu nějakou pistole spíš, ne? Ty vole. Takový kolos tady. Buffl na mě. Tady byl jeden, ne? A? Baf! Proč se nikdo nelekl? A už jsme klidní, to už bude všechno asi. To je super. To je ještě něco, co by mě mohlo zajímat. Skřínky. Bednička prázdná, protože nemáme objevenou skříň. Tady, když tady prohledáme těla, třeba se nám něco odemče, ještě tady je místnostka. Nic. Možná se spouští, už si pouští hudbu, už je pohoda. Jsou všichni dole. Kam zase jdete? Zpátky? Tak jo, já se tady ještě podívám. Tady dost věcí. Tady si půjdu navíckrát. Oh, to je aspoň bouchačka, ukaž to. Tak to je hodně dobrá. WhatsApp, jsem příliš těžký, WhatsApp. Teda víc poškozená. Zahodíme. Zahodit? Haló? Ah. Má. Tady je. Tak. Padelka než je. Když se podívám na toho šéfa třeba. A tady je jeden tady. Ou. Oh, se kouše. Tu munici si vezmu. Přišel to vůbec ten šéf? Zamlouvám. Ajaj. Možná něco spíš sežral, ale to někam dám. Lepší.
Tak, to zhodíme. Netreba. Počkej, a já tahle vole. Lepší jasan. Aha, vypadá dobře. Pojď do ruky. Tady se ještě budu vracet, no. Co je tady? Už jsem. Tam je zámek. What the fuck? Oh, jsou zbraně. Tam chci nůž. Yes, hoho. Co tady máme? Tady tyto. Tam je tam a tam to má tu hlaveň, to si potom vezmu. Toto. Oh, wow, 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 wow. Tak co tam? A všechno je to horší, tak to se potom proto někdy vrátíme a dáme do úschovy. Krnej! Granátomet. To se budu vracet určitě. Rádio blbý. To jsou. Oh, vedle. A taky potom pozbírám až někdy. Někdy tehdy. Teď jsme zabili nějakýho toho šéfa. Lukáš, to asi, že má takové jméno, to bude asi on, co? Myslím, se budu muset brzo vrátit. Dáme to vystavit trofeje, jo, aj. Tu. Jsem moc těžký, vezmu ještě toto? Tak. Sakra. Tady chodíš si. Expert, já jsem zabil. A oni se semka zase nastěhujou, ne až toto. Ale nemám na výběr. O, už jsem lezel. No do prčic. Už jsou nějaký tupý. Možná mě zkusit nějak proplížit, když teďka. A co tady ty ležíš? Oni tě dostanou, kámo. Kde? Kde seš? Tohle seš ty? Pojď rychle zdrhej. No. Zdrhej! Pojď! What's up? O, hezka. Jeleš, ještě ty sniperky někde. A, to si jenom potom se ženu až toto. Idioté, to nemá šancu. Jdeme pryč. Ježíš. Zase si lehl. No dělej ho, zaslouží si to. Tak jo, já se s tímhle asi s vámi už rozloučím. Děkuji vám za pozornost. Pokud se vám to video líbilo, dejte like, napište nějaký hezký komentář, nebo případně dejte odběr. Pokud se vám to nelíbilo, dejte taky like, nějaký hezký komentář, nebo případně odběr. Tak jo, čau, mějte se a kecejte. Pa, pa, pa.